I see you gather before me. Hungry, terrified, clutching your babes to your breast. Emperor Elia has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed you, so now you turn to the gods. And yet you do not plead. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction. The trolls, the corpse eaters, the werewolves. Did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Sent to fight monsters, though they could not distinguish good from evil. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years. But a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day, they shame us with their very existence. The North bleeds, flogged by war. The battles are the gods' whip, chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The wild hunt rides the sky with every full moon. The Dark Raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Can we chart a course back into the light? Will we find the strength to banish the mages from our kingdoms? Unite around the warmth of the eternal fire. Nigh is the time of the sword and axe. None will fight this war in our stead. Nigh is the time of madness and disdain. Zdravím, mý fanoušci, mý odběratelé. Já si říkal, že je čas na Zaklínače 3 divoký hon. Já to nainstaloval letos, nebo před pár dníma. Před rokem se to dohrál a řeknu vám, že je to opravdu nejlepší zakončení Geraltovo příběhu. Jen tak, abych zmínil, já měl ten špatný konec a... No jenom bych vám chtěl říct, že dcery se stala zaklínačkou. O příběhu vám říkat tady hned nic nebudu, protože vy, co jste to nehráli, nebo hráli a nedohráli to, tak jste asi přišli o to nejlepší finále, když tam máte ten špatný konec, ale každopádně. Já trojku Zaklínače doporučuji všem, protože je to za mě nejlepší finále trilogie Zaklínače. Samozřejmě, že budu let's playovat i první díl. Já už jsem natočil ten druhý díl, úvod teda, ale bohužel jsem to nenatočil tak, jak jsem zamýšlel, ale čertové. Dáme si novou hru. Dáme si nová hra plus, protože já už to dohrál. Zahraj si novou hru plus, včetně veškerých nainstalovaných datadisků. Tento režim spustíš tak, že načteš
pozici uloženo po dokončení základní hry. Zatím bych řekl, že budu dělat jenom příběh a vedlejší úkoly si dáme až tak na konci let's play, aby se to trošku abych to trošku prodloužil. Samozřejmě, že budu i točit o víně a krvi a srdce z kamene, ale jak říkám, příběh jak o víně a krvi a srdce z kamene nebudu říkat, o čem to je. A proč to dneska točím? No, protože dneska je neděle a já jsem si říkal, že nebudu dneska vydávat už žádný videa, jelikož jsem před hodinou dostreamoval Marvel Spider-Man 2, běžte se podívat na můj kanál. Epický finále, já myslím, že to je asi za mě fajn finále, jako já jsem potěšen. A už se těším na Marvel Spider-Man 3, těšte se taky na unbox, až bude nějaká edice. Každopádně unboxoval Zaklínače 3 divoký hon, kolektor edici, jo to bych mohl někdy. Mohl jsem to udělat dřív, když jsem ji měl, ale bohužel. A chtěl jsem říct unbox na Marvel Spider-Man 2 kolektor edici, jo to udělám někdy, to bude součástí streamplaye, když to tak nazvu. Ale co, dáme nová hra plus. Berte tohle něco jako předpřípravu na Zaklínače 4, teda Zaklínačku 4. Protože víme, kdo bude Zaklínač 4, nebo hlavní postava Zaklínače 4. No největší nápověda je vlastně, když dohrajete Zaklínače 3 s tím špatným koncem. Takže dáme si, no pokud smrti nedáme, pač já jsem Zaklínači 3 hodin umíral. No tak, že bych byl zkušený a náročný hráč, to taky fakt ne. Občas na výzvy se nezalekneš, no. Beru to tak prostě, že tohle je easy, střední a very hard a největší hard. No ale dáme si. Já bych si dal krev na zlomené kosti, ale já jakožto zkušený hráč fakt nejsem a děsím se jenom těch bossů, protože těch příšer ve trojce je fakt jakože hodně. Ale my si dáme já bych si dal nejradši pod ten krev a zlomené kosti už kvůli vedlejším úkolům. Ale víte co? Na pokus smrti zapomeňte, to jedině až na Twitchi, až si dáme třeba repetu za Zaklínače 3. Tak jo, děj a boj. No já bych si dal děj a boj radši. Občasné výzvy se nezaleknu, no to fakt se nezaleknu, ale víte co, děj a boj, to je moje. Dáme zapnuto. Simulovat uloženou pozici z hry Zaklínač 2. Jo, dám zapnuto. Pokračovat. Jo, pokud chceš zahájit novou hru plus, musíš si nejdřív vybrat uloženou pozici pro dokončení standardní hry. Jo, tady to můžete vidět. Já jsem to dohrál v 2024, dám OK. Taša motná, to nevím co víc. Dáme si nějakou starší. To je sběračská výzva v lepším školy kočky. Sakra, já teď úplně jsem ztracený, nájemný rytíř. Jo, ale to už je data, teď mám pocit. Ve víně je pravda, jo, to je o víně a krvi, to je datáč.
10 dětí lopotí, nedá na hračky prach. Se dá na hračky prach, no. Víte co? Já jsem teď ale úplně ztracený, já teď vůbec nevím. Bylo, nebylo, jo, to je o víně a krvi, mám pocit. Výjevy z manželského života, ale to je, myslím, že ten úkol, kdy se vlastně Geralt jakoby spojí s Díkem, ale nebudu vám říkám s kým. Ani jak tomu vlastně, jak se to stane. K tomu se dostanem a to myslím, že byste měli vidět, protože to je jakože fakt prdel. Ty bláho, ale já teď nevím vůbec. No z dlouhých tesáků ne, to je o víně a krvi. Oškové kačátko. Jo, tak dáme oškové kačátko. Na této pozici nebyla hra dokončena, no, to mě nezajímá. Jak poznám standardní hru, jako to by mě teď zajímalo. Gagaga, co myslíte? Tak dáme gagaga. Tady vám do toho kecanek. Taková zbídka o statečném srdci.
don't find that amusing. Grabopavouk. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. Ty byla takový jezvy. So, later then. See you later. Teď by mě zajímalo, co to je za čarodějku. To není Ciri. Ta má ale hezkou prdálku. Pánové? Myslím, že každý by jí chtěl do postele. Tak, ještě jednou vítejte ve hře Zaklínač 3. Já už jsem se na tenhle let's play už jakože chtěl dostat už loni a předpředloni, ale ne a ne se k tomu dostat, takže by the way, když už je dneska neděli, já už jsem dneska nechtěl vydávat další nový video. Včera jsem se pokoušel o perského prince natočit to, ale nějak mi to nešlo. Co se týká perského prince, takže nový video na Peršana vyjde zítra. A já se komu jak dlouho točím. 18 minut teprve, no. Jinak hra jsem tam na 60 fps, takže na to, že to je Acer Predator, tak jakože to zvládá docela dobře. Na to, že ta hra už je pár let stará, ale zraje jako víno, ale já zapomněl vlastně proč to let's play, no, protože Zaklínač 3, teď se podržte, dostane ještě nějaký placený rozšíření. Nevím jakože o čem to bude, ale já myslím, že to bude navazovat na Zaklínačku 4, jo, říkám Zaklínačku 4. No tak vy co jste viděli ten teaser trailer, tak budete vědět, že bude Zaklínačem 4. Shit. Mountain Pass is beautiful as ever. Každopádně mě tady nešel nastavit polština, takže Zaklínače odehraju normálně v angličtině s českými titulky. Jo, a tady uvidíme malou Ciri. Jsme na Kermoren. Sakra, teď jakože nevím kam jdu. Kde jsou nějaký dveře, jakoby. Že by tohle byly dveře? Jo, aha, já potřebuju klíč. Jo. Tak mám klíč. Tak jdem. Jo, použiju smysly. Old Witcher's fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course.
Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too. Damn it. After taking notes on ghouls and owl ghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Jo, takže si vezmi naši svačinku na spodní nádvoří. Chce cvičit? Dobrá, má to mít. Jo. Tak já tam rozmazlil jsme jí. Gotta admit, we've spoiled her. We've spoiled her. I've been saying it from the start. Ciri needs a firm hand. Been saying that true, but you let her walk all over you just like the rest of us do. Fine. I suppose I'm partly to blame. But this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that, if she is to become one of us. I'll see you below. Wrong. Now I see why you were so eager to practice. Strike. You're not in a circus. Pirouette. Wrong. Footwork. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know. And you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Ne, dcery, neomlouvej se, ty seš ta kouzelná. Já se na tebe těším Zaklínače 4. To doufám. Vesemir said if it does, he'll make you eat a bowl of slugs covered in salt. You! Exactly. So you'd best behave. Come on, we'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Not this time. Believe me, you don't want to keep Vesemir waiting. A ještě dva zaklínači. Zaklínačové. Anything to say for yourself, young lady? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zerrikania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. Ale ty jsi spolu strýčku Vesemire, no. Mohla by se zmínit, že jsi to dočetl, když Vesemir spal. So you did the reading. Why not admit it right off?
Never pounce on an advantage as soon as it appears. Wait till it stands to have maximum effect. Uncle Vesemir's words. Well, you're a quick study. Quick, but mischievous. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy. Again? Stop groaning and grab a sword. What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? Let's skip straight to free training. No point going over the basics again. No i když takový základy jako tréninkově taky nebyly jako od věci. Když tohle vidím. Whoa! You really showed him, kid. Ciri, get down here. A little she-devil. As soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Find that helmet? Ciri? I'll make sure to find every last blade for you. What then? Blížící se nebezpečí. Vesemir. A tohle jsou záporáci samotné hry Zaklínač 3. I've long awaited this, and you, White Wolf. No! Takže teď se dozvím, že se mu to jenom zdálo. Bez tak. Knihy věnované určitému druhu příšer poskytují další poznatky o tom, jak s nimi bojovat. No nekecej. Jo, já zapomněl, já mám na sebe tu kazajku, když jsem to vlastně dohrál naposled. A to jsme v Tenery cestě do Vezimy. You all right? Had a nightmare. About? Take forever to explain. Dawn's some way off. We've got time. No, tak mu řekneme pravdu, ne? Started in the guest room at Kaer Morhen. I was relaxing in a tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seemed so real in my dream, though. Was she nagging you about something? True to life, indeed. We'll find her. Jo, takže dál mu řekneme pravdu. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Little she-devil. I've trained kids who were faster, stronger, but none had her character. Didn't end well, did it? Your dream? No. The wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. It was just a dream. Jo, takže mu dáme odpověď, když se mi o Ciri zdá, může to znamenat, že je v nebezpečí. Což vlastně... That's the problem. It was more.
In the past, when Ciri'd appear in my dreams, something was wrong. She was in danger. We taught her how to defend herself from anything, wraiths included. Jo, tak asi je čas jít. Be dawning soon. Time to go. Wait. Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there. Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow her trail, so... Stop talking for a minute and give me the letter. Oh, how about that? It does smell of lilac and gooseberries. You were gonna read it, not sniff it. We must meet soon. Willoughby near Vizina. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? Co znamená pod tím? Pořád mám z toho jednorožce? Jo, tak mu dáme tu druhou odpověď. Stuffed unicorn. Used it once or twice. In certain situations. Ale ne tak Geralta. The things young folk get up to these days. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Trail's fresh, but it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Klepná, Wait, tohle je klepná. hear that? I hear it. I smell it. Ghouls. A jdeme rovnou do akce. Dáme si... Chtít? Tak, kde máme tebe? Tak a poslední pán na holení. When armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up. Ty byla ten západ slunce, nebo je to východ slunce, to je nádhera, ale řeknu vám opravdu nádhera. Tak, já si myslím, dej to tu. Prohledáme. Teda, tak takhle gůl jako skončit. Tady se asi děly gůlí orgie, když to takhle vidíte, tak asi si dokážete představit, jak to myslím, že jo? Jo, ještě tu viděl jeho ocas. Jsem nevěděl, že gůl má ocas. A znova zase prostě... Jo, dej mi všechno. Tak tenhle skončil aspoň normálně. Ten tady usnul a... OK. Já jsem chtěl jenom vlastně říct, a teď už nevím, co jsem chtěl říct, ale... Určitě, no vlastně už vím, už jsem chtěl říct, že... Placení rozšíření nevím kdy vyjde, ale budu to točit, takže... Se můžete těšit a... Já mám takový pocit, že to tady asi ukončím.
respektive to zapíchnu. Takže díky za odběr, díky za like a že sdílíte video i že se díváte na mé videa, to fakt děkuju. A u dalšího videa na Marvel Spider-Man 2 Let's Play, nebo Zaklínače 3, nebo Zaklínače 2. Ať vás provází síla a zdar.